Ahoj, já jsem Tom a vítám vás u dnešního nového videa. Dnešní video budou zase po měsíci oblíbenci za měsíc září. Musím se přiznat, že měsíc září pro mě byl měsíc spotřebovávání produktů. Tedy všechny produkty, které jsem měl nějak jako u konce, v půlce a tak dál, jsem spotřebovával, aby jsem trošku ulehčil své kosmetické poličce, protože těch produktů tam bylo fakt hodně a zároveň to byly produkty, které byly víceméně dělané na letní období. Takže jsem se je snažil spotřebovat. Takže produkty, které vám tady ukážu, jsou produkty, které jsem do té své rutiny zařadil nějak nově, anebo se mi nějak znovu objevil. Pojďme tedy na oblíbence za měsíc září. Začneme tedy péčí a tak, jak péče jde, tedy od nějakého čištění až po hydrataci a tak dál. V září jsem i díky videu o tonicích, které jsem vám natáčel, znovu objevil tady tenhle ten toner od značky Revox. Už jsem jedno balení spotřeboval, tohle je druhý a musím říct, že ten toner je naprosto skvělý. Ta koncentrace retinolu v něm asi nebude taková, abyste viděli nějaký velký výsledky, ale musím říct, že ten toner je fakt příjemný. Jak už jsem řekl, tak v tom toneru není ta koncentrace retinolu tak vysoká, ale musím říct, že i přesto vidím rozdíly, když ho třeba vyměním za nějaký bylinkový toner nebo za nějaký toner, který úplně nemá v sobě aktivní látky, tak tam ten rozdíl zkrátka vidím. Takže pokud hledáte dostupný levný toner, který má v sobě nějakou specifickou látku, tedy tady retinol, tak moc doporučuju, je fakt skvělý. Musím se přiznat, že poslední dobou si začínám dost všímat toho, že moje pleť se nějakým způsobem mění. Nevím, jestli to je stářím, a nebo tím, že v mý pečující rutině je fakt velký množství intenzivní hydratace, tak zkrátka moje pleť se začíná měnit v takovou pleť normální. Nemám už tolik mastící se pleť, nemám zase ani zároveň tolik kdyby vysušených míst, takže ta smíšená pleť jak kdyby zaniká a přijde mi, že se z ní stává pleť normální. Díky tomuhle tomu efektu jsem ale byl nucený přejít na trošku vyšší dávky hydratace. Takže jsem samozřejmě mě zabrouzdal do svého šuplíku, kde mám spousty kosmetiky, která je připravena na testování a našel jsem tam tady tenhle ten krém od značky The Ink List. Tento krém je založený na peptidech a ve svém názvu má, že má pomáhat se stárnutím pleti. Já upřímně si nejsem úplně jistý, jestli zrovna by měl pomáhat na stárnutí pleti, ale s čím mě pomáhá je opravdu, že dodávám mojí pleti dost intenzivní a kvalitní hydrataci. Ale co musím zmínit, že i přesto, že ta moje pleť už je taková trošku víc jako normální nebo má potřebu větší hydratace, tak pořád je náchylná na ucpávání pórů. A u tohle z toho krému, i přesto, že je trošičku hutnější, tak nemám vůbec žádný problém s ucpáváním pórů. Tím, že už se neprodukuje tolik toho mazu, tak vlastně se ani jako tolik neucpávají ty pory, takže musím říct, že tady tenhle ten produkt je za mě fakt skvělý. A jsem s ním jako moc spokojený. Myslím si, že pokud hledáte fakt nějaký třeba intenzivnější, trošičku hutnější krém pro hydrataci pleti, tak tady tohle ten je úžasný. Co je na něm taky úžasný, je to balení, protože vy vlastně vůbec nejdete a nekontaktujete se s tím produktem. Právě díky tomuhle tomu skvělému balení, kde vy vlastně zmáčknete tady tohle a tady z tohle z toho puntíku vám vlastně vyleze určitá dávka toho krému. Takže pro mě stačí 3x zmáčknout a je to úplně dostatečné množství na to, aby jsem to nanesl jak na obličej, tak i na krk. Takže pokud hledáte dostupný, řekl bych i levný krém, který je opravdu velmi kvalitní, tak moc doporučuji tady tenhle ten peptidový krém od značky The Ink List. Z mých minulých videí můžete vědět, že úplně nejsem zastánce očních krémů. Donedávna mi ještě stačilo používat fakt klasický hydratační krémy kolem očního okolí a vlastně mi to vůbec nedělalo nějakou neplechu, neměl jsem z toho žádný podráždění, žádný začervenání očí, takže pro mě tady tohle to fungovalo, ale musím říct, že poslední dobou si všímám, že ta hydratace, která mi stačí na mojí pleť, tak úplně nestačí mýmu očnímu okolí.
a zároveň tím, že na svý oční okolí nepoužívám různý exfoliační séra, tonika nebo nějaký masky, tak vidím rozdíl v tom, že kdyby ta textura kolem očního okolí je taková jako víc viditelná, takže ve chvíli, kdy nanáším třeba nějaký malý množství korektoru nebo make-upu kolem očního okolí, tak je tam ten make-up zvýrazněný. Takže jsem se vás ptal na mém Instagramu, jak tady tohle co třeba řešíte, jestli jste to nějak zdárně vyřešili, a napsali jste mi, že vám dost pomáhalo používat víc intenzivněji hydratační krém kolem očního okolí. Já upřímně mám trošičku sklony k mílím, takže ve chvíli, kdy použiju fakt hodně intenzivní a hutný hydratační krémy kolem očního okolí, tak mi právě ty mílie vyskáčou a je to fakt celkem problém. Ale našel jsem skvělý krém, který bych řekl, že je hutnější, ale není tak hutný, aby mi ty mílie vytvářel, a zároveň to oční okolí se díky němu fakt změnilo. A je to tady tenhle ten krém od značky Kiehl's, je to vlastně ten jejich avokádový oční krém, a musím říct, že je to něco naprosto dokonalého. Ta hydratace je tam fakt intenzivní, zároveň mi přijde, že právě díky té hydrataci se dost zlepšila ta textura kolem toho očního okolí, takže to je za mě naprosto skvělý. Navíc v tom produktu je toho produktu fakt hodně, takže fakt ho potřebujete maličko, vždycky stačí jenom ťupnout na polštářek prstu a hned máte to dostatečné množství na obě oční okolí. Večer ho používám ve větší vrstvě, přes den ho zase dávám v menší vrstvě a ten efekt je tam fakt jako skvělý, minimálně pro kdyby tu menší viditelnost toho korektoru, make-upu, pudru. Fakt to oční okolí vypadá mnohem líp a zase je to takový trošku jako krok navíc pro lepší péči o to oční okolí, takže tentokrát už začínám oční krémy používat samostatně i já, takže pokud chcete začít nebo chcete vyzkoušet něco novýho, jinýho, tak moc doporučuji tady tenhle ten od značky Kiehl's. Tak pojďme na dekorativní kosmetiku. V dekorativní kosmetice musím říct, že poslední dobou mám celkem dost nových produktů, ale musím se přiznat, že měsíc září byl pro mě ve znamení produktu od značky Makeup Forever. Myslím, že tady tenhle ten bronzer od značky Makeup Forever se mám již v minulosti už ve svých oblíbencích ukazoval. Já jsem měl ten odstín 20M, který je celkem tmavý, a kupoval jsem ho klasicky v parfumerii, myslím, že stojí nějak 1200. Ale v měsíci září jsem zjistil, že značku Makeup Forever mají i na e-shopu Elnina. A o co víc, tak ho tam mají s asi 50% slevou. Ten bronzer tam seženil, to je něco okolo 600 korun, což je naprosto jako dokonalá cena. Jak víte, tady tyhle ty bronzery jsou pro mě a za mě úplně nejlepší bronzery na trhu. Zkrátka, pokud hledáte bronzer, s kterým to nemůžete přehnat, který vám neudělá fleky, který zůstane dlouho na té pleti a vypadá přirozeně, tak je to přesně tady tenhle ten bronzer. Já jsem si na e-shopu Elnina objednal ještě teda ten světlejší odstín. Mám tady odstín 20M a 10M. Vlastně to M značí, že to je v uvozovkách matná verze, ale není to úplně jako mat jako takový. A jak vidíte, ten produkt je takovej, není to fakt klasický pudr, ale je to něco mezi gelem a pudrem. Takže vlastně vy, když to nanášíte štětcem, tak musíte v tom produktu trošku díl kroužit k tomu, abyste vlastně na ten štětec nanesli toho produktu dost, aby ten bronzer byl vidět. Což třeba pro mě je naprosto dokonalý, protože se prostě nemusíte bát, že toho produktu nanesete moc a budete mít fleky, nebude vám to rozmazat. Tady tímhle s tím produktem fakt ten bronzer skvěle vrstvíte, takže to vypadá extrémně přirozeně. A hlavně on po nanesení na plici, kdyby tak trošičku jako rozpustí a vytvoří vám takovej jako fakt extrémně přirozený efekt. Vůbec nejde poznat, že ten bronzer máte ve smyslu toho, že byste měli nějaký pudrovej jako nános. Fakt to vypadá přirozeně. Když si dneska kouknete, já nevím, jestli to na té kameře jde vidět, tak prostě ta pleť je, není zapudrovaná, je zkrátka prostě jenom vybronzovaná. Takže pokud hledáte bronzer, který má přesně tady tenhle ten přirozený efekt, tak tohle je za mě fakt nejlepší bronzer. Dá se to použít i
na pleť bez make-upu, bez nějakého pudru, fakt na klasickou čistou pleť, když tohle to nanesete, vypadá to taky skvěle, je to voděodolný, takže prostě nevím, co víc si můžete od bronzeru přát. Takže pokud chcete vyzkoušet bronzery od značky Make Up Forever, koukněte určitě na El Nino, mají ho tam za skvělou cenu a obávám se, že to bude jako dost rychle vyprodaný, protože hned po tom, co jsem to dával na Instastories, tak se ten odstín 20M kompletně vyprodal, takže určitě neváhejte. Produkt, který jsem si taky objednal na e-shopu El Nino a který tam zase mají s obrovskou slevou, řekl bych, že zase s 50% slevou, je tady tenhle ten reboot makeup zase od značky Make Up Forever. Tohle je teda pro mě opravdová novinka, zkouším ho poprvé a musím říct, že i přesto, že tady tenhle ten makeup znám už od jeho launche, kdy jsem ho vnímal spíš jako makeup pro starší pleť, právě díky tomu, že má v sobě nějaký jako anti-age prvky, není úplně jako extra krycí, tak jsem ho trošku dal na druhou kolej a říkal jsem si, to nebude asi věc pro mě. Ale musím říct, že tohle je asi aktuálně můj nejoblíbenější make-up vůbec. Já upřímně, zase, čím jsem starší, tak preferuju víc, když si tu krivost toho make-upu můžu jak kdyby vrstvením vytvořit. Ne, že prostě dám beauty blenderem ten make-up na pleť a hned mám full coverage, protože to prostě vypadá za mě méně přirozeně. Tohle, když nanesete na skvěle hydratovanou pleť, tak prostě ten efekt je boží. Nezalezá to do poru, nezalezá to do vrásek. I když má třeba někdo masnější pleť, zkoušel jsem to třeba na kamarádce, tak vůbec to nedělá neplechu, pokud to skvěle zapudrujete. Prostě tohle je dokonalý make-up. Mají zase ve spoustě odstínů. A jak říkám, zase na tom El Nino ho seženete s 50% slevou a těch odstínů tam mají celkem dost. Já mám v odstínu Y244 a je to takovej, bych řekl, jako dost neutrální odstín. Není to ani jako do žluta, ani do růžova. Takže pokud máte taky neutrální podtón pleti a jste světlejší, tak si myslím, že i ten odstín by vám mohl vyhovovat, ale určitě se koukněte online na nějaký swatche nebo na nějaký ukázky odstínů. A musím říct, že fakt naprosto dokonalý make-up. A za ty peníze, za který ho seženete na tom El Ninu, to je prostě jako neskutečný. Takže já asi budu i objednávat do zásoby, kdyby náhodou ta akce už tam do budoucna nebyla. Takže určitě dávám zase dolů do popisku pod video odkaz, kde ho přímo nakoupíte, abyste mohli se kouknout. Tak teďka trošičku k vlasový péči. Jak víte, tak já mám mastící se pokožku vlasů dost jako intenzivní, bych řekl. Fakt ve chvíli, kdy prostě se o ty vlasy jako patřičně nestarám, tak je to fakt jako hrozný. Jak už víte, tak používám tady tenhle ten kondicionér od značky Olaplex, protože chodím na melíry a ty vlasy jsou zkrátka poškozený a právě, že mi bylo doporučeno jednou z vás na Instagramu a zkusím k tomu používat i tady tenhle ten šampon, který je vlastně ze stejné řady. A upřímně, já jsem se trošičku bál, že tím, že to je dělaný na vlasy, které jsou asi suší, tím, že jsou poškozenější tím melírováním, takže to úplně nebude vyhovovat mý vlasový pokožce. Ale musím říct, že to je naprosto dokonalý kombo. Já upřímně ho používám jednou týdně s tím, že si myju hlavu každý druhý den. A musím říct, že to je naprosto dokonalý kombo v tom, že když tady tohle používám jednou týdně, tak vidím velký rozdíl v té kvalitě toho vlasu. Tím, že ty konečky nejsou jak kdyby tak extrémně vysušený a zničený vlastně tou chemií, kterou se vlastně odbarvují. A vlastně v dalších těch mycích cyklech používám klasický šampony, který jako se vám už ukazoval v tom mém videu, jak pečovat o masné vlasy nebo něco takového. Určitě se na to koukněte. Takže pokud máte stejně jako já mastící se pokožku hlavy, ale zároveň máte vlasy, o které je nutné pečovat nějakou hydratací, tak moc doporučuji tady tyhle ty dva produkty od značky Olaplex, protože fakt mě to překvapilo, že to tu vlasovou pokožku nějak nedráždí a více nemastí, takže ty vlasy jsou skvěle hydratovaný a stačí mi to, jak říkám, jednou týdně. Takže určitě moc doporučuju. Tak, pojďme na vůně. Já jsem v měsíci září objevil konečně tady tuhle tu vůni od značky Acqua di Parma. Acqua di Parma je vlastně značka, která se trošku prezentuje jako značka vůní, které jsou na takový
té straně niž parfému, tedy vůně, které jsou něčím jako specifický a nemají primárně zapadat do takových těch tuctových vůní, jako najdete prostě v parfumerích. Já osobně jsem toho názoru, že i v parfumerích najdete skvělé specifické vůně, ale tady tato značka se tím jako rovnou prezentuje a musím říct, že tady tato vůně od značky Acqua di Parma, která se jmenuje Blue Mediterraneo, tak musím říct, že je fakt naprosto skvělá. Je to teda vůně, která je unisex, takže je jak pro pány, tak i pro dámy. A musím říct, že pokud máte rádi vůně, které jsou svěží, které mají v sobě takovou trošičku jako takový nádech citrónu, ale zároveň je tam nějaká specifická, taková, řekl bych, lehce dřevitá složka, tak tohle by vám mohlo vonět. Já musím říct, že jsem si tuhle vůni fakt oblíbil a nosím ji teďka celkem často. Akorát, co bych rád zmínil, je to, že není úplně jako extra držící. Takže pokud ji třeba ten den nosíte a chcete si být fakt jako jistý, že s ní voníte, tak si ji vemte třeba sebou a párkrát za den se přestříkněte. Ale musím říct, že i přesto je to fakt můj oblíbenec, protože ta unikátnost vůně je fakt jako za mě dokonalá a je to můj velký oblíbenec. Myslím si, že se mi v říjnu bude dost těžko jí zbavovat. Takže uvidíme, jestli to nebude oblíbenec i za měsíc říjen. Fakt moc doporučuji. A teď takovej tip hlavně pro holky je tady tato vůně od značky Mango. Nevím, jestli to víte, já jsem to taky nevěděl, ale Mango má taky svý vlastní vůně a musím říct, že jsem na ně přišel úplně obrovskou náhodou. Byli jsme na výletě v Polsku, v Krakově a měli jsme auto zaparkovaný v nákupním centru, kde bylo i Mango. A my jsme se šli s kamarádkou podívat do Mango, jestli tam nemají nějaký jiný kousky oblečený, než mají u nás. A protože mě tam nic nezaujalo, tak jsem prostě ze zoufalosti se šel kouknout do jejich rohu, kde měli tyhle ty parfémy a začal jsem je očuchávat a úplně jsem se do nich zamiloval. Kdybych to měl popsat, tak tam vlastně mají, myslím, že 6 druhů vůní, který jsou jak kdyby, řekl bych, trošičku inspirovaný vždy nějakou vůní z parfumerie. Takový ty, jak kdyby, hodně známý vůně, ale je k ním, jak kdyby, přidaný nějaká složka, která je trošku jako specifičtější a trošku to, jak kdyby, odlišuje tu vůni od té vůně parfumerie. O té vůně z parfumerie, nebo takhle to aspoň působí na mě. Tady tato vůně bych řekl, že je inspirovaná vůní od My Way, tedy od Armaniho, ale je tam taková kořeněná sladká složka, která ji jako trošičku, bych řekl, odlišuje právě od toho parfému od značky Armani. A musím říct, že mi to strašně překvapilo, takže jsem si musel samozřejmě hned jednu odnést, dokonce i ta kamarádka si odnesla jednu vůni a jsem z toho fakt překvapený. Ten flakon je skleněný, tady tohle stovíčko je magnetický, takže to vůbec nepůsobí levně. Ta vůně stála něco kolem 500 korun, mám pocit, něco málo přes 500 asi. A fakt je to jako za mě oblíbené. Mně osobně se ten flakon třeba líbí velmi moc, takže pokud chcete zkusit třeba něco jiného, něco, co třeba jako nemají všichni, ale pořád chcete takový ty vůně a la parfumerie, tak moc doporučuji se kouknout za ty peníze, mi to přijde fakt fajn. Co se týče nějakých filmů nebo seriálů, který bych vám za měsíc září doporučil, tak tady mám dva. Jeden z nich budete asi znát, a to sice La Casa de Papel, neboli Papírový dům. Slavný španělský seriál, ve kterém vlastně každá ta série se odehrává z nějakého prostředí, nějaký loupeže, kde vlastně ti hlavní hrdinové se snaží nějakým způsobem v uvozovkách, nebo vlastně ani ne v uvozovkách, prostě se snaží okrást kdyby tu státní instituci o ty peníze v bance, potom vlastně v nějakým objektu, kde se vlastně tisknou peníze a tak. Je to vlastně strašně zajímavý v tom, jak moc skvěle je naplánovaná ta loupež a vlastně bojujete tam trošku s tím, jestli vlastně máte fandit těm lidem, kteří vlastně jsou ti loupežníci, anebo vlastně fandíte té státní instituci nebo té policii, která se jim v té krádeži vlastně snaží zabránit. Takže pokud to neznáte, já si myslím, že to všichni znáte, ale pokud ne, moc doporučuji. A druhý seriál, který právě v měsíci září zveřejnil na Netflixu novou sérii, je Pose. Já mám pocit, že se vám o tomhle
tomhle tom seriálu už říkal, ale určitě vám ho rád připomenu, pokud jste ho neviděli. Je to vlastně seriál, který se odehrává v 80. letech minulého století v New Yorku a je to vlastně z prostředí trans komunity. Co se mi vlastně na tom seriálu líbí, že tam je kdyby je proložený jak příběh té trans komunity v té době, tak zároveň je tam vlastně hodně módy, hodně tance a zároveň je to jak kdyby proložený fakt jako dost intenzivně takovým jak kdyby černošským humorem, který já osobně mám strašně rád a zároveň se mi strašně líbí, jak v té komunitě nebo minimálně v tomhle tom seriálu, jak je vykreslovaná ta ženskost, kterou si vlastně ti lidé v tom seriálu vlastně strašně užívají a užívají si toho vlastně být ženou, což mě na tom jako moc fascinovalo a celkově je to takový spojení věcí, které já mám moc rád, takže pokud máte rádi tanec, pokud máte rádi americký černošský humor, pokud máte rádi módu, tak si myslím, že tady tohle by se vám moc mohlo líbit a moc to doporučuji. Takže Pose na Netflixu určitě koukněte. Tak tohle bude k dnešnímu videu všechno. Já vám strašně moc děkuju, že jste se na tohle video koukli. Děkuju vám moc za veškerou podporu. Budu zase strašně moc vděčný, pokud dáte like tomuhle tomu videu, pokud mě budete odebírat, pokud napíšete nějaký fajn komentář a zároveň pokud mě budete sledovat na mém Instagram účtu. To je k tomuhle tomu videu fakt všechno. Ještě jednou moc děkuju, užívejte si podzim, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!